Jak by pravil klasik, neveselý, truchlivý jsou ty vodní kraje, ale pro Lážo Plážo Den je jižní pobřeží jako stvořené. Kdo rád pohodlí a společnost, zakotví pod mysem Hagios Theodoros. O kus dál vábí klenošení zátoky téměř robinsonovské. Teď vám ukážeme, jak se na pláži staví náš sen. Ale ty pojedou s náma domů. Odlehlou vesničku Stes vyhledávají ti, pro které je i nedaleký Otos příliš rušným místem. Stes má dvě chlouby. Kromě bujné zeleně vinic, k ním patří kostelík zasvěcený svatému Pantelejmonovi. Oba motivy zachytila dovedná ruka řezbáře a obyčejné dveře proměnila v malý klenot. Siluety mlýnů ční na návrší milí mezi Stes a Otosem. Soukolí času tady mlelo neúprosně a zvolna pohlcuje i dnešní den. U svatého Konstantina otevíráme pomyslnou bránu severu. Nad údolím Olymposu se vznáší příslib nádherného dne. V horách za Avlonou se ozývá bzukot včel z nedalekých úlů a ozvěna nese přání šťastné cesty osamělým poutníkům.
Člověče, postoj na své cestě a rozhlédni se, podumej, proč právě tudy jdeš. Pohlédni dolů, zda chodidlo tvé neublíží, i nahoru, zda dost světla cestu tvou provází. I za sebe se ohlédni, zda za tebou nespěchá ten, jenž rád by tě provázel, abys nebyl sám. Je-li toto vše dobré pro všechny kolem, i pro tebe, tedy jdi. V širokém údolí Kyliosu čeká na odvážlivce kamenný labyrint. Nebojácný strážce Trístoma vystrkuje rušky jen na oko a zve nás k prohlídce místa duchů. V kostelíku Panormitis stojí němi svědci zašlé slávy antického přístavu. Větrem ošlehané mlýnské kolo zarytě mlčí o lopotné práci nesčetných tristomských generací. Co by kamenem dohodil, je to k pláži Almiros na protilehlé Sárii. Poutníci sem přicházeli odedávna a cestu ke kapličce svaté Kateřiny nacházejí i dnes. Úžina mezi Karpatosem a Sárií je dílem Poseidonovým, který v hněvu urval severníci ostrova, mrštil jim po svém synu Efialtovi a ostrůvek Sária byl na světě.
Tak co jsi tam našla? Našla jsem tam malé kotviště, takže cíl dnešního výletu je splněn. Viděla jsem to, co jsem chtěla. Konec Karpátosu a Sárii tam před námi. A teď nevím teda, jak půjdu zpátky.